proč by ti to dávali zadarmo, když jim teď děláš reklamu, musel si to koupit. Já hlupák jsem na to zase naletěl, to je úplně stejný jako s tím Madbonkem. Já vždycky říkám, ne, nebudu dělat reklamu tomuto úžasnému a skvělému produktu, který mě vždycky ráno nakopne a probudí, nebo pomůžeme se probudit, jo, spolu se zeleným čajem. Vždycky to funguje naprosto spolehlivě, dám si ráno, chvilku počkám a ono naběhne. Jo, a houby, a vždycky si říkám, oni mi nic nedávají, jo, tak čekám, až prostě mi teda pošlou něco. A vlastně proč by to dělali, když já to říkám úplně, proč já, a teď jsem to zase řekl, jo, takže prosím vás, jestli je tu někdo z Madbonku, nebo to uvidí, hele, chlapi, jo, doufám, že jste tam chlapi teda, jo, nebo jestli jste ženy, to je jedno, chlapi a ženy, jo, prosím vás, hele, já vím, zkazil jsem to úplně na začátku, jo, udělal jsem vám reklamu, ani jsem za to něco dostal, jo, maximálně jako, že jsem si to koupil a jako dobrý, ale tak pojďme to vzít zpátky, pojďme začít z nuly prostě, jo, pojďme se vrátit zpátky na začátek, jakože vůbec nevím, co to je, vůbec nevím, kde se to vzalo, dneska jsem uklízel půdu, tohle tam leželo, říkám si, hej, to bude určitě něco dobrýho, brát si to teď nebudu, protože bych nespal, jo, takže nic, skončíme tady u tohohle. Je to bída. No a teď se mám napít. Teď, když je to horký, Simone, dělá si srandu, teď, když mám doslova horký čaj vařící. Počkej, teď já si můžu napít tohle. Teď jsem to očural celý systém. Tak přátelé, zde kvůli Simonovi, jo.